ještě fakticky zareagovat konkrétně na to, co zaznělo v projevu pana premiéra, a rád bych vrátil tu debatu k těm věcem, které mě připadají podstatné. Pan premiér řekl, že dle jeho rozumu jsou ti, kteří nechápají čísla, která tady přednesl, která se týkala chudoby a sociálních poměrů v této zemi. Já bych rád řekl, že čísla, která tady uváděl, která se týkají chudoby, jsou 3, nejméně 2 roky stará, a že já bych ho chtěl korigovat třeba jinými čísly, že rodiny s dětmi jsou dneska v žebříčku z evropských zemí na 5. nejhorším místě, že za poslední rok o 80% narostl státní sociální podpora, že se projevil v naší zemi nový fenomén, a to je chudoba těch, kteří pracují, a že jsem přesvědčen, že situace, kterou tady vylíčil premiér, co se týče poměrů zemi sociálních, byla falešná. Sociální podpora v této zemi je pouhých 3,6 miliard korun. Je to v něčem velice malé číslo v porovnání s těmi desítkami miliard, o kterých se tady mluvil, že jsou tunelovány způsobem, který vládu nezajímá.